Takže čau, já jsem Akil, jak ty vítám u dalšího videa z GeoGuessrů. A dneska půjdeme hrát tady ty mappacky. Teď jsem musel přerušit jedno video z důvodu internet. Vypadá to, že co od zrušení druhého nemá velmi daleko, no? Takže... To bych prostě šel hrát ty normální levely, jo, ale... Tak to je takhle tři nějaký, to je hustý. Jak to udělali, že i ty kostky jsou takhle a to. Asi si dám ten těžší, protože tady ty jsou moc jednoduchý, takže ty vole. Teď ten to jako si sice málem posral. A jako myslím si, že to jednou vtazím teďka. Někde, jo, a to už je asi až do konce tohle, tak to bych neměl. Jo, nice. Jo. Ale ani se to nesekalo, jo, to se divím. Dám si tady ten force pack. Tam si... Indus. By slepy šepy. Jako nevím, jestli se to takhle čte, ale... To bude tady to tak dokonce ne. Však to je ještě lehčí než tamto, vtf. Jo, aha, no tak tady ta šipka, ta teda bude hezká, ale já jsem ještě jenom nevěděl, co tam je. Proto to jsem to posral, jo, jinak jako já bych to zvládnul snad. Ne, tak to mi nepůjde. Ne, já se zase se musím soustředit jenom na tu jednu. Teďka jsem hrál Hexagon Force a... Yes. Tam bude určitě ještě něco, se vsadím, a je to tady. Hej, mě tady to nejde. Tady to jakoby... Protože to je pak přece i v tom... To je pak i v tomto... Elektroman
Adventure, tam na konci, že jo. Ty mám 56%. A hrál jsem to asi tak 3 dny zpátky a nevím, proč je to tak těžký. Jo, aha. Hej, proč tam nikdy neskočím, jsem debil? A proč nikdy neskočím tady? A... Teď skákej. Zvládcem... nadlidský úkol. Ještě 20 por... No jo, tady bylo... Počkej, co? Co mě zabilo? No, dobře, no. Však to vypadá jako... Polarcise. Prostě to vypadá úplně přesně jako trojka. Bude to, hádám, úplně stejně... nelehký. Jo, teď ten skok byl tady, co mě vznikl. Aha, tak už jsem to překonal. Zatím se mi tenhle level jeví docela, že je lehkej. Tak doufejme, že nepřijde nějaká těžká část. Yes? Jak to bylo lehký. Proč tam byl hard, jak to je lehký. Tady jsem byla jenom 34. No jo, to bylo tohle, no jasný. Jo, to si velmi dobře pamatuju. Co to? What the fuck?
To bylo schválně, nebo... vůbec nevím, ale dal jsem to, takže... A kamo! Pomoc! Zachraň se, kdo může. Já jsem nevěděl, že je tam kostka! Já jsem si myslel, že je tam nějaká ta... koule nebo nějaký UFO, kámo, já jsem nevěděl, co tam je, já jsem umřel takhle debilně. A? Ha? Nevím, jestli to je takhle schválně, jo? Budeme doufat, že jo, že jako... Aha, já už jsem zase tady. Nějakého důvodu to jedno jsem zvládnul, ale kamo, ale mně se zdá, že na to druhý je tam nějak strašně moc místa, ne? Ups! Okej, jdeme na to, tak, pojďme na to. Ups! Kam já to nechci zase dělat celý vod znova, ty vole. Ale to není, že to je těžký, ale prostě, kámo, dělat znova teď tu raketu je tak otravný, ty vole, to už prostě... Ty vole, je to easy, ale pro tady dělat furt tady ty easy části dokole fakt strašně otravný, jo, tak je. Ježišmarja, jsem kokot! Zkusíme ještě tady ten, to bude poslední level. UFO Madness, to vypadá, že to bude něco s UFem. Já vím, že jsem tam měl jeden svůj oblíbený level s UFem. Ale já nevím, jestli tam fort je, no. Já nevím, jestli se jakoby neměněj. A co jsem to hrál, to už taky nějaký TikTok 2 jsou, takže... Hej, co to je? To je jako jednička, jenom UFO, ty vole. Aha, ale tady to není s UFem už. Hej, to je strašný. No nic, mějte se fajn a čau.